určitě. Máme tady kapitána libereckého týmu PSK Liberec Jakuba Šebestu alias Luňák. Můžete nám něco říct k vašemu vítězství v turnaji? Určitě jsme strašně unavený, 3 zápasy je velice náročné. Dřelo se, jsme 2 liny, jenom dřelo se hodně, kluci musíme pochválit, golman zachytal, beci výborně zahráli, útočníci dávali góly, přesně to má hokejový vypadat, takže maximální spokojenost. A co si myslíte o celkové organizaci turnaje? Jak se vám to líbilo? Bylo to dobrý? Musím samozřejmě pochválit jako tady prostě Pavel Lasika, protože určitě tomu hodně věnoval a myslím, že určitě jako to nebylo jednoduché zorganizovat pro 4 Manchester takový turnaj a doufám, že dostaneme pozvánku znovu. V pořádku. A myslíte si, že výkon vašich kolegů byl odpovídající tomu, jaký byl výsledek? Tak určitě. Měl jsem v útoku 2 starší kluky, Frantu s Liborem, trošku jako jsem 20 let mínus, ale kluci to vůbec nedali sobě znát. Makali, dřeli na mě a pomohli mi asi k individuální ceně, takže i tam patří velký dík samozřejmě. A co neznámý hráč číslo 17? Tak určitě, je potřeba říct, že ten nový člověk, který mezi nás dneska přišel poprvé, tak se ukázal ve velice dobrém světle, hrál na pravém křídle, takže měl toho hodně co najezdit, ale musím říct, že 2 góly na jeho kontě jsou dobrým výkonem. Jsem spokojený, překvapený. Přemýšlím o smlouvě do budoucna. V pořádku. Máte nějaké slovo, které byste chtěl vzkázat svým fanouškům? Tak určitě. Dneska fanoušků moc nepřijelo, takže jsem takový trošku polosklamaný, jakože ta podpora fanoušků nebyla veliká, ale to jsme se hecli a myslím, že ten výkon tomu odpovídal. My jsme chtěli prostě dneska vyhrát. Děkujeme za rozhovor. Taky díky.